Tak vás zdravím. Taky zdravím. Hezký večer ještě jednou. Už jsme se před chvilinkou viděli. Ano. Tak, já srdečně vítám všechny, kteří se dnes připojili živě online na dnešnímu vysílání. Pevně doufám, že jsme dobře vidět, slyšet. Ještě nám někteří se přihlašují, takže určitě chviličku ještě zůstaneme v tom úvodu. Zdravím samozřejmě i všechny vás, kteří jste se rozhodli sledovat dnešní přednášku ze záznamu. No, naskakuje nám. Všechny pozdravit a chci taky poděkovat vlastně za ten přístup, který jste zvolili, protože samozřejmě mnoho lidí mohlo klidně zaplatit jenom jeden vstup a koukat se na to ve větším počtu, ale teda velice si vážím toho přístupu, kterýmu se za komunismu říkalo solidární, ale myslím si, že je to normální jako lidský přístup prostě otevřeného srdce, takže za to chci všem poděkovat. To je super, že to říkáte, to jsem chtěla zmínit taky. Taky velmi děkuji, je evidentní, že zájem o tuhle přednášku už od samého začátku je veliký. To je jasný, že to je rezonující a v dnešní době za těchto okolností jsme opravdu netušili, že bude mít takovou sílu, takže opravdu velké díky, je to parádní. V tuhle chvíli, jestli vidíme, jak to tam skáče, tak nás je online asi 173. Takže uvidíme, jak se to ještě postupně tak jako bude dolaďovat. Jak říkám, doufám, že jsme dobře vidět i slyšet. Tak ono vlastně, když se nad tím člověk zamyslí, tak každý muž, to si myslím, že úplně každý v celém vesmíru je syn. Je prostě něčí syn. Jako každá žena nemusí být nutně matkou, ale myslím, že v drtivé většině případů žen prostě se matkou žena. Žena se matkou stává, tudíž dalo by se říct, že to téma postihuje, jako nechci říct, že celou populaci, ale opravdu jako veliký množství. Jsou to role získané a role tak nějak jakoby vrozené v podstatě v tom úvodu. Každopádně musím říct za sebe teda, že rozhodně nové. Pro ženu, která se stane maminkou a narodí se jí syn nebo dcerka, tak prostě mateřství je něco naprosto nového, zásadního. Stejně tak samozřejmě pro příchozího človíčka. Já bych ještě ráda zmínila, že když jsme tak nějak jakoby ladili to datum dnešního setkání, tak jsme netušili, že je úplněk. Ano, ano. No. A pár dní nazpět ode dneška jsem vysledovala tedy, že se jedná o první super úplněk v letošním roce. Dokonce. Růžový a ve znamení štíra. Aha, no ježiš, tak to je teda. Je velice hluboké a intenzivní samo o sobě. A tak jsme moc rádi, že tímhle způsobem prostě to vyšlo a uvidíme, kam nás to dnes zavede. Takže by se dalo říct, že synchronicita tomu tématu je nakloněna. Zkoumání toho tématu. Já taky doufám, že není nějaký problém ohledně vysílání. Tady vidím nějaké poznámky. Tak se asi pracuje na tom, abychom to dobře přenesli. Ahoj všem. Ano. Vidíme. Já mám tady pro vás v úvodu otázku, pokud dovolíte, abychom to tak nějak jako začali. Já když jsem se ladila na dnešní setkání a na úvod, který, jak bychom to společně načali, tak vlastně začnu trošku ze široka, ale dostanu se k otázce. Rodičovství, nebo jak jsme zmiňovali, mateřství, otcovství, ať už jako vztahy nebo role v rámci rodiny, to je něco, co ovlivňuje nás všechny. Zasahuje to do našich rozhodování v životech, zasahuje to prostě do našeho konání, přemýšlení a ovlivňuje nás to všechny. Takže já se chci zeptat,
pokud nahlédnete do svojí profese z pozice psychoterapeuta a když k vám přicházejí klienti a pracují na sobě v průběhu tady toho procesu, kdy spolu něco tvoříte, rozebíráte, řešíte, tak jestli se dá říct, že ty příběhy mají něco společného, jestli se v nich vyne nějaká společná linka nebo společná nitka, myslím tím, tedy pokud přijde, dejme tomu, matka řešit svůj vztah se synem, nebo opačně, nebo pokud to vyvstane v průběhu té práce. Jestli se dá říct, že ty příběhy nebo ta uvědomění, která nastávají, nebo naopak třeba jako nenastávají, jestli mají něco společného. To je samozřejmě asi jedna z nejpodstatnějších otázek, že, na kterou v té terapii narážíme. Já se omlouvám, že trochu mi zabíhají myšlenky, protože tady vidím v těch komentářích, že to jakoby zatím, jo, naskočilo, nenaskočilo, teď nevím. No, uvidíme. Ono je to celkem, pokud to spadlo, tak prostě si to může potom někdo dát asi z toho záznamu, že jo. No, doufejme, že tak. Hlavně to vysílání běží na webové stránce a předpokládám, že jo, tam to s určitým zpožděním taky dobíhá, takže... Prima. Že všechno bude v pořádku. Tak pojďme začít tou vaší otázkou. Ono totiž vlastně... To, na co narazíte v různé podobě, ale řekl bych, že téměř vždy, jako, i když jsou samozřejmě taky výjimky, jo, ale ty jsou relativně vzácný a myslím si, že už jsou hodně patologický. Ale v zásadě matka, myslím si, že to je daný i tím, že vlastně nese to dítě od začátku ve svém těle, je s ním propojená, vnímá to vlastně jako nějaký zázrak, že jo, takový proces, který vlastně, ve kterém příroda ji podporuje. Tak vlastně, a myslím si, že je k tomu i disponovaná svým nevědomím, jo, konstelací svého nevědomí, že vlastně spíše poskytuje tu lásku tomu dítěti nepodmíněně. Jo, ta žena je vlastně, myslím, takhle disponovaná a prostě samozřejmě, že mám někdy takový podezření, jo, že bej to na té ženě, na té matce, tak se o to dítě bude starat prostě až dokud jí nedojdou síly. Takže řekl bych, že to je, a samozřejmě, že čím víc je vyhrocený tady tenhle ten, řekněme, tady ten přístup té nepodmíněné lásky, a samozřejmě, že čím je to méně vědomé, protože když je to vědomé, tak to dostává úplně jiný charakter. Jo. Ale čím je to méně vědomé, čím více to děje vlastně spontánně, tak tím víc vlastně ten syn se dostává do určitého područí tady tohohle týhletý péče a mám dojem, že ho to i jako obecně vede k méně aktivnímu přístupu k životu. Protože myslím, že se tomu někdy říká jako i ten mama hotel. A neříkám, že to platí ve všech případech, ale jako v různý podobě a v různý intenzitě se s tím setkáte téměř vždycky. Jo. Jak říkám, jsou taky ženy, matky, u kterých ten instinkt jako kdyby vyhasnul a nebo je vedený jiným kanálem. Jo. Jung mluví o tom, že když žena má být jako v harmonicky vyladěná, tak vlastně musí vyvážit dva základní pudy, který má, a ten jeden pud je právě ten mateřský a ten druhý pud je vlastně erotický. Jo? Nemyslím ve smyslu sexuálním, spíše v tom smyslu touhy dotknout se duše druhého člověka. Jo? To myslím, že muži nemají tak silně, buď to nemají rozvinutý, anebo to nemají nějak vědomý. Ale když žena má oba tyhle ty kanály dobře vyvážený, jsou harmonický, pak dobře zvládá i tady ty situace. Jo? Protože právě ten erotický jí pomůže uvidět například, že její syn je života neschopný a pomůže jí trochu jako potlačit nebo dát méně energie tomu mateřskému. Jo. Když je tam čistě jenom ten mateřský, tak se mluví o té hyperprotektivitě, že jo?
A když je tam jenom ten erotický... Já se omlouvám, že vás přerušuju. On nám to nebude říct, jo. Vteřinku, teď vidím jenom 30 přihlášených a asi máme nějaký technický... Mě to taky, já jsem právě viděl ty komentáře a zdálo se mi, že tam je fakt nějaký problém. No. Takže zkusíme to ještě jednou nahodit. Já se moc omlouvám za tohle přerušení, ale určitě budeme moc navázat. Jo? Tak já vás poprosím, uděláme opustit stream. Úplně to teda sundat, jo? Úplně sundat a zkusíme to nahodit ještě jednou, jo? Leave studio. Děkuji. Teda, jo? Leave studio. Ano. Takže second service. Ano. Takže spustíme znovu second service. Znovu a lépe. Ano, ano. Výborně, tak doufám, že už je všechno napraveno, něco se schumelilo, ale to se prostě na poprvé takhle stává. Děkujeme za vaši trpělivost. Já ještě jednou všechny vás, kteří jste se živě přihlásili k dnešnímu sledování, srdečně zdravím. Zdravím našeho milého hosta, pana Pierre Lachaise, ještě jednou dobrý večer. A zdravím dobrý také večer. Vás, kteří si dnešní večer, dnešní povídání pustíte ze záznamu. Nevím, jestli bylo slyšet v tom úvodu, vlastně jsme se s Pierrem shodli na tom, že velice děkujeme za takový zájem a takovou podporu, který se strhl vlastně. Je to úžasný, minimálně nějakých 180 lidí tady na Facebooku ve skupině, několik jich sleduje vysílání na webu, mnoho z vás si pořídilo za záznam, takže úplně úžasný. A když jsme ladili to datum, tak jsme ani tak nějak jako přehlídli nebo netušili, že se bude jednat o úplňkový večer. Úplněk, super úplněk první v letošním roce a ještě navíc ve znamení Štíra, což je velice intenzivní a hluboká konstelace. Tak uvidíme, kam nás to dneska zavane. Zájem je veliký už od samého začátku, je evidentní, že toto téma je velice rezonující. Rodičovství, vztahy v rodině, role v rodině, mateřství, otcovství. A to je něco, co velice ovlivňuje náš život. Co vlastně rozhoduje o tom, jakým způsobem se budeme v určitých situacích rozhodovat, jak budeme reagovat, jak budeme přemýšlet, jak budeme na určité věci nahlížet. A je to velice zásadní. A mě tak napadlo tedy, když jsem se ladila na dnešní večer, taková ta úvodní otázka, která je trošku zeširoka, ale zajímalo by mě, pokud se, Pierre, tedy zamyslíte nad svojí psychoterapeutickou praxí, a když k vám klienti přicházejí a objeví se téma, tedy vztah matky k synovi nebo syn k matce, dojde k tomu, že prostě toto je třeba nějakým způsobem pořešit, poladit, tak mě zajímá, jestli ty příběhy mohou mít nebo mají, jestli v tom vnímáte nějakou společnou linku nebo nitku, která se těmi příběhy vlastně vyne. Ano. Já jsem ještě chtěl, že v podstatě to budeme brát tak, jako bychom to udělali celý od začátku. Že? Sice teda se slyším tam sebe někde jako v halu nějakým, ale kdyby náhodou to šlo sundat, tak by to bylo prima. Jinak bych řekl, že to, co jsem říkal už předtím, každý muž je synem a většina žen, drtivá většina žen, se stává v životě matkami. To znamená, tady to téma se vlastně dotýká prakticky všech. A to si věřím to, i těch žen, které se matkami nestaly, protože buď se jim to stalo vědomně, že se proto rozhodli, anebo prostě se to stalo nějakým jiným zásahem třeba přírody. Ale ani tyhle ženy nemohou být mimo to téma. Rozhodně se jich to nějak týká. Ta otázka, kterou kladete, je samozřejmě specifická a určitě, když přichází a vždycky na to dojde, na vztah matka-syn, pochopitelně, že jako terapeut neřeším a ani se tolik nesetkávám se situacemi, které jsou harmonické, kdy nedojde k žádné kolizi a kdy
by se řeklo, jak si matka je velmi vědomou matkou a postupně ten syn vroste do role tedy vědomého muže. Jo, to, o tom asi nemluvíme, spíš mluvíme o určitých druzích teda patologie, jo, která tam prostě může být typická. A ta typická patologie často spočívá v tom, že žena, matka je, jakoby opatruje a pečuje o ten plod, který má v sobě vlastně od samého počátku a se kterým je hluboce propojená. Mě třeba hodně zaujal jeden sen, který mi vyprávěla jedna nastávající maminka, že se dívala v tom snu, se dívala do zrcadla, najednou viděla ty svoje oči, ale zdálo se jí, že nejsou její. Že to není přesně to, co ona zná, když se dívá na svoje oči. Tak se zahleděla jaksi důkladněji, pozorněji a najednou byla na oběžné dráze. Najednou byla na oběžné dráze a na matku zemi se dívala z téhletý vejšky. A den na to jí doktorka řekla, že čeká dítě. Jo. A mně se zdálo, že tohle už byl jeden z prvních kontaktů. Jo. To znamená, jako takhle hluboko je žena zasahovaná, notabene potom, když vlastně v tom těle, že jí vyrůstá další vlastně jako nová bytost, nový tvor. Řeklo by se, že lidská bytost jako hlavní kreativní aktivita lidské bytosti je vlastně snění. Jo, sen, který tvoří záměr, člověk často slyší. Můj sen je tohle, jo, sním tady o tom. A žena v tomhle myslím, že má před mužem jednu ohromnou přednost. Ona vysní lidskou bytost. Jo. Ona vlastně, její snění má takovou sílu, že ona vlastně vytvoří v sobě lidskou bytost. Ne, že by se to neobejde se to bez asistence toho muže, jo? Ale to základní snění, ta materializace, řeklo by se, skutečně probíhá jako v rámci a vnitru, v hloubi duše a těla ženy. A proto to spojení je tak hluboký a taky proto, myslím, i Erich Fromm na to upozorňoval, že láska té matky je vlastně nepodmíněná. To je na tom velmi zvláštní, jo? Když potom třeba sledujete, jak se chová někdy otec a jak se chová matka, tak někdy můžete vidět typický právě rozdíly v tom, že otec je skutečně schopný se i zříct svého dítěte z důvodu, nevím, určitých svých kritérií třeba, jo? Určitýho přesvědčení. Zatímco matka miluje svý dítě, i když překročilo všechny hranice lidský konvenčnosti a lidských třeba i zákonů. Jo. Jako neznám případ, vlastně, kdyby matka se jako zřekla svýho dítěte, prostě, jo, i když třeba, říkám, se dopustí strašlivých činů. Takže to je asi jedna z těch typických věcí a mám dojem, že někdy to má právě určitý neúplně blahý vliv na vývoj toho syna, když je takhle zahrnovaný vlastně tou péčí a tou nepodmíněnou láskou, která není vědomá, jo, je spíš teda instinktivní, o tom případě mluvím, tak on potom je jako kdyby neúplně schopný samostatného života. Jo. Mám dojem, jak jsem tady řekl předtím, že ta matka by o to dítě nejen o toho syna, myslím, že u synů je to ještě specifičtější než u těch dcer, že by o toho svého syna nejradši pečovala až dokud by ještě byla schopná vůbec jako se postavit na svoje vlastní nohy. Jo. Říkal jsem tady, já to někdy říkám na přednáškách v Americe, mě fascinoval jeden případ, který není typický, protože je extrémní, jo, ale v téhletý vaší otázce typický je, že paní bylo 85 a žalovala stát, ve kterém žila, aby ten stát převzal péči o jejího 60-letého syna, protože ona už to nezvládá. Jo, ona už fyzicky vlastně to nezvládá. Tak to bych řekl, že je určitá typická patologie. A možná, když teda samozřejmě, že dostáváme se tím na úroveň archetypů a musíme asi se zmínit taky o tom, co to je ten archetyp matky.
Jo, protože z něj samozřejmě potom vychází ten, jako celá ta dynamika, že jo, celého toho procesu. A je velmi zvláštní, upozornil, myslím, že byl Jung jeden z prvních, který na to jako hodně otevřeně jako upozorňoval, že archetyp matky, pokud je zcela nevědomý, jo, to znamená, pokud není jaksi napájen světlem vědomí a nějaký reflexe a sebereflexe, tak v podstatě je vlastně docela hrozný, jo, protože on má skvělý začátek. Jo? To, co jsem tady říkal, matka vyživí to dítě, miluje ho, podpoří ho, dává mu samozřejmě krom toho všeho i část svého génia, jo? Postoj k životu. Jo? To jsou, on, Jung někde dokonce říká, že postoj k matce je postoj k životu. Jo? To je, zdá se mi, jeden z nejhlubších úhlů pohledu, který vůbec vlastně je možný k tomu zaujmout. A sam potíž nastává právě v tom momentě, kdy ta matka se má s tím dítětem, speciálně synem, jakoby rozloučit ve smyslu jako běž. Pustit. Tam, když ten archetyp matky běží jako čistě přírodní energie, čistě součást kolektivního nevědomí, tak to právě ta matka neudělá. A dokonce často, já jsem jednou, musíme počkat chvilku, až nám to odbije, dokonce já jsem poprvé si to uvědomil, když jsem mluvil s jednou svojí kamarádkou, tenkrát nám bylo, ani 20 nám ještě nebylo, jo? Ona už brzo měla dítě, chlapečka, který mu byly asi 2 nebo 3 roky, a on jezdil, bydleli v takovým paneláku malým, činžáku, a on tam jel na koloběžce a prostě projel kolem té matky, zahnul za roh a zmizel za tím domem. A ona se tak podívala a řekla, že vždycky, když se tohle stane, tak mám dojem, že už ho nikdy neuvidím. Jo, tam to jako kdyby bylo vlastně jako vyjádřeno, tady tenhle ten zvláštní druh postoje. A pokud je to čistě ryze nevědomá věc, tak by se mohlo říct, že ta matka to dítě znovu pohltí. Vlastně ho neumožní mu, aby vůbec nějak žil. Jo. Já jsem dokonce jednou ve Vatikánu viděl, ve Vatikánském muzeu, takovej neuvěřitelně sugestivní, byla to taková soška malá. Myslím si, že nikdo nevěděl, co ve skutečnosti znázorňuje, ale byl to takový krab, takový zvláštní druh, jako takovýhle, jako něco mezi rakem a krabem, a požíralo to toho Krista i s tím křížem. Jo, takhle ho to pohlcovalo vlastně. A já jsem si to tenkrát vyfotil, bohužel jsem tu fotku ztratil, protože to mě přišlo jako nesmírně silný. Jo. A dokonce profesor Machovec, Milan Machovec, ten o tom mluvil tak, že studoval životopisy géniů 19. a 20. století, spíše ještě toho 19. a řekl, že vypozoroval 3 znaky, které ty géniové měli všichni stejný. V mnohém se lišili, ve většině věcí se lišili, ale tyhle 3 znaky měli všichni. První byl ten, že genialitu na toho budoucího teda génia přenášela matka. Tu vášeň, to zanícení, jo, to jaksi tenhle ten typ toho postoje k životu a vůbec k poznání. Druhý, ten tam taky musel být jako ve všech případech obsažený. Otec je slabý. Neříkám, že je objektivně slabý, ale ten syn ho vnímá jako slabýho, protože to je druhý velký nebezpečí pro syna, který vyrůstá v rodině, že pokud je otec příliš jaksi silný, tak se ani nemusí snažit toho syna kastrovat. On se vykastruje sám. Jo? Protože žije rovnou ve stínu toho otce. Prostě, jo? A samozřejmě, pokud ten otec je ještě hrubě nevědomý, tak se může často stát, že ho v zájmu výchovy prostě bude lámat a nějakým jiným způsobem vlastně mu nedovolí, aby rozvinul svůj potenciál. A pak byl ten třetí, a to je velmi zajímavý, tam jsem si právě říkal, jak ten Machovec to vzal důkladně, a pak říkal, že matka toho génia musela včas nad ním ztratit vliv.
Jo, včas na to, aby právě ho nepohltila, jo, aby znovu ho jakoby nějakým zvláštním způsobem nestrhla zpátky do té nevědomé identity. A pak je teda, já jsem to myslím jednou někde použil na malý vizitě, mě fascinovalo, říkala mi to jedna klientka, to jsem vůbec netušil, protože my známe pohádku o Honzovi, což je takový příběh, řekněme individuační, jo. Honza leží na peci, jo. Jo. Myslím si, že ta pec je prodloužení toho života v té děloze. Jo, to je ten Mama Hotel. Jo. Tam se zůstává, setrvává se vlastně v tomhletom stavu. On leží na té peci, my známe, já jsem znal tu verzi od Boženy Němcový, jo, kde je řečeno, jednoho dne Honza prostě sleze z pece a řekl, matko, upeč buchty. A tahle ta klientka mi vyprávěla, že četla nějaký originál od těch bratří Grimmů v té úplně původní verzi, protože to jsem netušil, že ono je to samozřejmě, jak se ptáte, že jo, je to archetypální téma, to znamená, že se musí vyskytovat v pohádkách všech národů. Ale že u těch Grimmů je specifická formulace, která říká toto. Honza ležel na té peci, prostě všechno bylo v pořádku, matka se o něj starala, jako nic mu nechybělo. A jednoho dne Honza postřehl, že matka začíná dětinštět. A slezl z pece a řekl, matko, no, upeč buchty, jdu do světa. Jo? To je podle mě mimořádně zajímavý vlastně moment, který svědčí o tom právě, že v určitých situacích ten syn přesně musí vlastně sám vyvinout nějakou aktivitu, zejména, že když teda postřehne, že matka začíná dětinštět, nevím, co všechno promyslí a zváží, než týpec se sleze, ale v každém případě je to krok toho syna, toho muže, směrem teda k té seberealizaci. Jo, protože ta pohádka neřeší úplně jenom tady to, tak mám dojem, že v mnoha případech by matka řekla, ale Honzíku, kam by si spěchal, jo? Je ti teprve 45 let, život máš před sebou, tam jsou samý cizí ženy, já se o tebe ráda postarám. Tak to si myslím, že je teda jeden z těch typických rysů. Jo? Dokonce jsem zažil případ, ten byl fascinující. Přišla matka, přivedla toho syna sama do ordinace ke mně, což už samo o sobě je samozřejmě jako diagnóza, protože klukovi nebylo 5, jo? Klukovi bylo ke 30. A ukázalo se, potom ona o tom jako mluvila, že on byl vždycky velmi hodnej. To byl velmi hodnej chlapec. On je pořád hodnej. On dokonce bydlí přes ulici, jo? Jako my jsme mu pořídili bydlení přes ulici. Není od nás daleko. Chodí k nám na obědy a taky na večeře. On neměl ani pubertu, říká ta máma jako nadšená vlastně. Ona by byla pořád stejně nadšená, kdyby se nestalo to, že v 25 nebo v kolika ten kluk, který právě neprošel ani tou pubertou, tak šel, aby našel vůbec nějaký pole mimo tu matku, tak šel rovnou do psychózy. Jo, protože ona říkala, my jsme byli na chatě, poslali jsme ho na nákup, tam se jde přes les, no ale on se vrátil prostě jako bez nákupu a úplně nahej. A říká nám, už nesmíme před sebou dál nic skrývat. Jsme přece všichni boží děti, jo? A samozřejmě bylo tam složitý i to je pro tu práci velmi komplikovaný, když jsem teda na to upozornil, že pokud by chtěla, aby ten syn začal žít jako teda opravdu nějaký život, tak mu to ona primárně musí umožnit, tak bohužel tam jako nedošlo k žádný dohodě, jo? Protože to je fakt lepší teda dobře, ať má radši tu psychózu. Jo? Jako. Takže tohle je typický. Teď jsem uvedl teda extrémní příklad, jo? A v mírnější podobě se s tím setkáváme skoro vždycky. Jak jste teď hovořil, tak se domnívám, že máme možná odpověď na mnoho dotazů, které přišly už před zahájením přednášky. Možná takový ten zdravý balanc, kdy je to ještě podpora, která je zapotřebí,
která pomáhá, je to to, co patří k mezilidským vztahům a kdy je to naopak škodlivé, kdy to není balancováno. Není to podpora, ale zachraňování, které není zdravé pro ten vztah. A je jedno, jestli je to malé děcko, puberťák nebo dospělý muž. Prostě uznání těch kompetencí a pouštění, a to myšleno z pozice matky. Jeden takový zajímavý dotaz, nebo těch dotazů bylo více, ale tenhle mě zaujal nejvíc. Nyní mladší syn je teď dospělý muž a v pubertě se právě stalo to, že se chytil party. Něčeho ještě dalšího z té party, dostal nálepku z té doby a teď v dospělosti jakoby zamrzl ve svých 17 letech. Může cítit nějakou křivdu, že ta nálepka se mu nedaří odstranit, drží se ho od těch pubertálních let, odráží se mu to v dalším životě, povolání, straní se rodiny nebo nemá přátele. Je tam možná nějaká rezignace nebo nemožnost se tohohle dál zbavit a tak. Takže jakým způsobem třeba z pozice té maminky, která to vidí, tu situaci, že se něco dlouhodobě děje a je to náročný, snaží se ho podporovat, pomocnou ruku se mu snaží podat, ale není to k ničemu a je to náročné to takto sledovat. Pomoc není přijímána nebo je odmítána. Matka je v situaci, že nemůže nic dělat. Potom, když už je to dospělák, dá se s tím něco dělat? Jo, nemyslím tím teď třeba přímo tenhle konkrétní problém, možná i jednodušší záležitosti, kde to vázne ta komunikace, kdy je to náročné jen tak situaci sledovat. A v principu nejde o to, jestli se to týká syna nebo dcery, ale teď tedy hovoříme o synovi. Já myslím, že tahle otázka v podstatě přesně souvisí s tím, o čem jsme mluvili. Jo. Víte co, já pro jistotu tu otázku jenom jako zopakuju, tak jak jsem jí porozuměl, kdyby náhodou třeba někdo měl podobné potíže jako já. Mluvíte o tom, že synovi je 17? Ne, syn už je starší, už je to dospělý muž, ale jako je to dospělý chlap. V 17 letech. Jo, něco se... Jo, rozumím. Zůstal vlastně mentálně někde jako v těch 17. Odehrálo v té pubertě a vlastně se to s ním tahne až doteď nějakým způsobem. Víte co, možná, že stojí za to v tuhle chvíli vlastně upozornit na jednu věc, která samozřejmě zdá se nám, že je jako na snadě, že je na bílední, ale možná, že mnoho lidí to tak úplně jasně třeba nevnímá, nebo to nevnímají právě, když jde o ně. Jo? Možná někde u někoho jiného to vidějí dobře, ale když jde o jejich vlastní rodinu a o jejich vlastní děti, tak to tak dobře nevidí. A to je konstatování, že rodina je organismus. Je to skutečně jako živej organismus, ve kterém můžete změnit cokoliv, i třeba drobnou věc, a okamžitě se to dotýká vlastně celý té rodiny. Když se vrátíme k té otázce, jo, rodina víc než cokoliv jiného, samozřejmě můžete to pozorovat klidně i v nějakých intenzivnějších společenstvích, jo? Někde tam, kde lidi jsou víc jako hlouběji propojeni. Ale v rodině tohle je vlastně základní předpoklad. A proto jakákoliv změna v rámci rodiny, a myslím tím zejména vibrační změnu, myslím tím to, že někdo změní přístup, změní postoj, najednou je třeba otevřenější, jo? Nebo právě vědomější. To okamžitě zasahuje všechny členy rodiny a všichni na to reagují docela překvapení. Ani o tom nemusíte s nikým mluvit. Jo, mě někdy lidi říkají, já jsem měl celý život vlastně problém přesně jednat s matkou a pak jsem si řekl, matka začíná dětinštět, slze z pece, postavil se k tomu dospělejším způsobem a najednou se matka začala chovat jinak. Ale nebylo to tak, že by jí to řekl by jí mámo, hele, víš co. Vůbec, žádný takovýhle dohody často ani nefungují. Jo. Ale to, že on to opravdu změnil, najednou změnilo fungování celé té rodiny. To znamená, právě v tomhle případě bych si položil, bejt tou matkou, bych si položil otázku. Jsem opravdu beru svého syna jako autonomní,
soběstačnou bytost, protože už z té otázky je cítit, že ona vlastně na to má názor. Jo, ona to už nějak interpretuje, ona už to nějak vidí. Jo. To znamená, že kdyby chtěla opravdu něco dělat v tomhle případě, tak bych doporučil, změňte tu interpretaci. Jo, změňte tu interpretaci, prostě jako podívejte se trochu hlouběji nebo trochu širším způsobem a zkuste si uvědomit, že vy vlastně neznáte jako tu bytost jako takovou. Vy žijete archetyp matka a syn. A je to jako váš syn, jo? Možná, že by stálo za to, nebo se k tomu dostanou snad později. Ale v tomhle případě, jo, jako bych si položil otázku, čím toho syna já držím na té peci? Čím jakoby jemu neumožňuju, aby žil tak, jak může nebo jak chce? Nemůže to být už tím, že se na něj dívám a říkám si, ach bože, uvidím ho ještě někdy. Nemůže to být moje úzkost mateřská, kterou vlastně svazuju nevědomně, spoutávám jakoby toho svýho syna. Jo, jako, vemte si, že svým způsobem ano, jako řekněme, že ženy v současné době mají před mužem ohromnou výhodu. Muži, vlastně když mluvíme třeba o přechodových rituálech, tak v kmenovém životě přírodních lidí měli ohromné množství přechodových rituálů a samozřejmě tam bylo i to, vy jdete radši na sluchátka, že jo? Možná to bude lepší, no. Já jsem o tom již taky přemýšlel, ale zatím to není snad nutný. No. Takže když jsou přechodové rituály, které pomáhají té ženě právě, aby přestala být dcerou, aby se stala ženou nějakého muže a potom matkou. Jo, všechny ty rituály vlastně jako pomáhají ty jednotlivé přechodové fáze jakoby, jako ulehčit. Jo. V tuhle tu chvíli žena samozřejmě na rozdíl, že muž měl třeba vojnu dřív, tak to byl taky zajímavý přechodový rituál, jo. Ale žádná žena, která se stala matkou, prostě není ochuzená o porod, o těhotenství a porod. Jo, to znamená, že v tomto smyslu jí ta příroda učiní kompetentní. Ale jak potom se stane kompetentní ve smyslu právě pouštění, jak jste to i sama řekla, že jo? Pustit. To je ta otázka, jo? A myslím si, že já jsem dokonce měl, ke mně jednou přišla taková dáma, přinesla takový materiál, že i přemýšlíme o tom, že z toho uděláme knihu, jo? Máme to tak jako připravený, že by se to pro to hodilo, jo? A ona mluvila o tom, že měla jakýsi obtížný den nebo obtížný stav, v podstatě chtěla jenom jít domů, lehnout si do postele a spát, pak zjistila, že vůbec spát nemůže. Takže musela vstát a namalovala, já mám dojem, že asi 24 takových mandal. Ale byly to i figurální mandaly, to znamená, že tam byl jako její vývoj, jako ženy, jo, jako partnerky třeba, jako bytosti uvnitř vesmíru. Bylo zajímavé, že říkala, že když to malovala, protože to je nějaký proces, jo, který tam byl jakoby předznamenaný, protože ona nebyla ani v polovině toho procesu ještě, když to celý malovala, jo, jako kdyby to nevědomí jí ukazovalo, podívej, tohle je plán tvojí duše, jako kdyby. Jo. A pak tam byl nesmírně zajímavý obraz, ve kterým ona jako bez kůže, jako by byla zaživa stažená z kůže, je uvnitř ohniště, uvnitř žáru. Mluvila o tom, že to bylo největší utrpení jejího života, že větší utrpení nikdy nezažila, nikdy předtím a už ani nikdy potom. A to utrpení ji přivedlo až ke zjištění, před kterým se musela sklonit, že její děti nejsou její děti. Tam si myslím, že se dostáváme na velmi složitou vlastně otázku, protože každá matka bere její děti jako její. Jo, když Jarda rád říká tu historku, jak ta maminka si přivine k sobě tu holčičku, že jo? Říká, ty seš moje malá holčička, a ona řekne, já nejsem tvoje. Aha, a čí teda seš?
já jsem svoje. To ta holčička ve dvou, ve třech ještě může vědět, že jo, ale pak na to třeba zapomene, že jo, podlivem té výchovy. Takže tady ta žena řekla, že to utrpení, který to v ní právě vyvolávalo, bylo způsobené tím, že se vlastně identifikovala se svými dětmi a teprve v momentě, kdy tuhle identifikaci překročila a vykročila z ní ven a uviděla svoje děti jako bytosti, kompetentní s celou svojí cestou, s celým svým plánem, se všemi svými potenciály, tak pochopitelně to okamžitě vnímá i to dítě. Jo? Protože jak jsem říkal, z důvodu toho, že jsme takhle hluboko propojeni. A ještě jsem k tomu chtěl říct jednu věc. Tady ten zvláštní druh, ani bych řekl, že to není komplex, já si myslím, že to je archetyp, se vlastně projevuje velmi zajímavě už v tom, co třeba katolická církev stanoví jako desatero. Protože tam je jedno z přikázání, tuším, že říká, já nejsem v tomhle žádný znalec, omlouvám se všem, kteří bych snad to řekl špatně, ale že tam je řečeno cti otce svého a matku svou, je to hnedka někde na začátku, to znamená, je to akcentováno. A miluju ten příběh, který říká, maminka měla nějaký dítě, taky myslím, že to byla holčička, od malička projevovala veliký duchovní dar, velice se zajímala o všechny duchovní věci. A tak matku napadlo, že jí dá na katechismus, že by mohla prohloubit jako tady tu svoji kompetentnost. Holčička přišla ze školy úplně rozčílená, že už vůbec tam nechce chodit a poslouchat takovýhle věci. Co se stalo, co je takového hroznýho? Holčička řekla, ta paní učitelka, co nám to vykládala, říká jenom něco, co si přečetla. Ona sama si to ani nemyslí. Ona jenom říká něco, co si jako přečetla. A navíc to, co říká, jsou blbosti. Fakt? A jaký třeba blbosti? No a ona najednou říká, no cti otce svého a matku svou. Co to je za blbost? A tam matka se směje a říká jí, a co je na tom jako špatně? A malá holčička řekne, no mají se přece ctít také děti. A máma se ptá, proč by se měly ctít děti? No, protože jsou nejčerstvější a nejlépe vědí, co se má na matce zemi teďka stát. Jaký je plán další toho života. Proto se mají ctít malí děti. Jo? Zaplať pánu bohu, poslední generace nebo dvě, už tady to můžeme pozorovat, jo? Že vlastně na rozdíl od toho, jak jsme třeba vyrůstali my, kde nějaký ctít dítě vůbec jako nepřipadalo v úvahu, že jo? Protože prostě dítě je malý blbec, který má dáme kam si sednout a pokud možno nerušit a být hodný takzvaně. Takže vlastně jako tady už najednou v těch posledních generacích přichází nesmírně zajímavá změna. Právě aniž by to těm rodičům někdo řekl, jako kdyby v tom kolektivním nevědomí došlo třeba k proměně toho postoje, že najednou ty rodiče začínají víc ctít svoje děti, že opravdu jim naslouchají, vnímají je s otevřeností a myslím si, že v tom teda, jako, že to je hodně indiánský, já jsem za to teda vděčný, jo, protože to právě umožní, aby ty další generace došly zase dál v tomhletom směru. Jo. Protože kdybychom tady to opravdu věděli, tak si myslím, že ani nemusíme řešit tyhle otázky, že ani nevzniknou. V souvislosti s tím, co jste říkal, mě napadá otázka vlastně ohledně pocitu selhání. Jak se to může promítnout u dětí, když maminka v tomto směru o sobě pochybuje? Jo, má pocity, všechno dělám špatně, to, co jsem udělala, je špatně, nebo je tam rozvod a ona to neustála sama za sebe. Nebo jakékoliv selhání, nebo že se třeba s dětmi ani nedomluví, aby si uklidili pokojíček. Není s tím dětskem v tomto směru řeč. A začíná to u těch malých věcí a promítá se to do té dospělosti. Takže otázka v tomto směru, když maminka o sobě pochybuje, když si vyčítá.
Možná, že by stálo za to. Možná, že by stálo za to jako rovnou vlastně upozornit na to, že ten základní akt, kterým dítě přichází na svět, je láska. A taky základní postoj, se kterým to dítě přichází, je láska. Pochopitelně, že tady je obecnější problém, který mě to nedávno vyprávěl, to bylo tak strašně zajímavý. Chlapík, ten měl matku, ta ho prostě normálně mlátila, jo. Prostě opravdu jako drsně tvrdě. A on říkal, že si teďka nedávno dělal konstelaci, aby se na to trošku podíval, teda jako už dospělej chlap. A ta žena, která tam jako měla dělat tu jeho matku, přesně pocítila v sobě velkou jako energii a to, že mu to teda jako vytmaví. Ale nejzajímavější na tom bylo, že to byl její projev lásky. Problém je ten, že jako na to narážíme. Malý dítě, myslím, lásku projevuje tak, že to je celkem jasný. Jo. My tomu říkáme první signální soustava. Prostě, jo. To není složitý. Zatímco mnohý rodič může lásku projevovat tak, že dítě třeba ani za celý život nepochopí, že to byl projev lásky. Když prostě dostává jako nářez. Jo. Ale k té vaší otázce, kterou vy jste vlastně řekla, bych řekl, že bychom měli mít na paměti, že dítě rovnou přejímá z té lásky. Bere rovnou starosti, které prožívají rodiče, a speciálně teda syn je takhle naladěný na tu matku, rovnou to bere na sebe. Rovnou, jo, bez nějaké jako velké úvahy. Proto vlastně můžeme často vidět takové patologie, nejenom psychologické, ale i fyziologický, kdy vlastně v tomhle smyslu to přejímá na sebe. A já si myslím, že viděl jsem to mnohokrát v té praxi. Jo. To, co člověk neudělá pro sebe, je už ale schopný udělat pro někoho jiného. Takže když se bavíme přesně o této vaší otázce, že matka vlastně má o sobě pochybnosti, když by zachytila, jak to vlastně disharmonicky působí na jejího syna, který to rovnou na sebe přebírá, tak by mohla získat i určitý motiv, že pro něj udělá něco, co by teda pro sebe třeba neudělala. To znamená, že třeba překoná ty pochybnosti. Jo. Když uvidí, že jsou destruktivní vlastně. Jo, ono totiž, já si myslím, že v letčem bych se přimlouval za ten zdravý selský rozum. Člověk nemusí spoustu věcí ani moc analyzovat. Stačí jenom, když vidí dopady svých kroků. Jo, když jenom vidí, jaký to má vlastně účinek. Jo. Je to těžký, když vám říká dospělý člověk, ale já to všechno dělám z lásky ke svému dítěti, ale jeho dítě je úplně destruovaný vlastně. Jo, jako je vlastně jako v hluboký disharmonii. Tak já bych se přimlouval za tu jednodušší úvahu. Sice nevím, asi nevím přesně, co dělám, by si mohl říct ten rodič. Ale zřejmě to není úplně v pořádku, když moje dítě je v takhle hluboký disharmonii, jo? Když je takhle rozhozený. Tak pojďme zkusit cokoliv jiného, co by mohlo mít třeba lepší ten dopad, jo? Co by mohlo mít lepší ten efekt. No. A ono, víte, ta otázka je trochu obecná. Jo? Co to vlastně znamená mít o sobě pochybnosti? Já si myslím, že do jisté míry to je velmi zdravý. Ale může to překonat hranici, za kterou už je to právě destruktivní, jo? Protože ten člověk nebo ta matka už není schopná vlastně žádného jistějšího kroku, za který by převzala zodpovědnost. Že jo? To je asi to velmi podstatné. No. A já někdy se pokouším pomoct rodičům, když mají právě takovýhle potíže. Samozřejmě vím, že je to metafyzický a vím, že mnoho lidí si může myslet, že to je jenom taková smyšlenka. Pro mě to je zkušenost. Že děti si volí ty svoje rodiče. Oni si je prostě vybírají. A já se občas pokouším tomu rodiči říct, tak si představte, že prostě vaše dítě mělo k dispozici 4 miliardy potenciálních matek na téhle planetě a vybralo si vás.
asi k tomu muselo mít velmi hluboký a podstatný důvod, že jo. A to může často pomoci tedy překonat právě takovýhle ty pochybnosti o vlastní kompetenci, já nevím o čem, že jo, co, čím vším jsou lidi schopní se trápit. A je tady otázka hned k tomu, co jste povídal. Jestli je možné napravit něco takového u dospělého syna 21 let? Já se občas snažím jakoby říct, podívejte se, učit se být dítětem, to nemusíme, jo? To nás vlastně učí vesmír, jo? Stejně, ať už jsem syn, anebo ať je někdo dcera, tak prostě to syn se rodí a to jakoby vlastně rovnou umí. My, když hrajeme třeba 4 dohody, tak se tam, je tam první celá první třetina toho představení, nás vlastně vrací zpátky do školy a vidíte rovnou na těch všech lidech, kteří tam sedí v tom sále, že se okamžitě evokuje jim zážitek, jak byli žáci. Seděli v lavicích a byli žáci. Když si tam někdo sedne a je jako hodně zaťatej, takovej člověk se tam taky někdy objeví, tak to pravděpodobně je učitelka, která prostě se cítí dotčená tím, že někdo jako narušuje její autoritu. Ale myslím si, že každý z nás ve chvíli, kdy dojde na toto téma, tak okamžitě je tím dítětem, protože prostě to je zkušenost hluboko v nás uložená. Jo. Rodičem se teprve učíme být dospělejším. Ale snažím se v těchto případech říct, víte co? Ono je skoro jedno, kdy s tím dítětem navážete skutečně vědomý vztah. Jestli to uděláte, když jsou mu 2, je to jednodušší. Ten vztah potom můžete rozvíjet vlastně a můžete ho harmonizovat. A časem se ukáže, že to dítě nebude furt 2letý, bude 10, 20, 30 letý a najednou ten vztah roste, že jo, jako když roste strom. Takže je jedno, jestli ten vztah navážete, když jsou tomu vašemu synovi 2 roky, anebo když je mu 20, anebo když je mu 30. Věřte tomu, že někdy se vztah naváže v 50. prostě. Ale zaplať pán Bůh za to, jo. Možná někdy zaplať Bůh i za to, že na té smrtelné posteli jsou schopní si něco říct. Protože tady totiž narážíme na dvě věci, které se kříží. Jedno je ta archetypová role, která do značné míry z té matky dělá instituci. I z toho otce dělá instituci. A z rodiny dělá instituci vlastně. A druhá věc jsou individuální příběhy, který tam žije ten jednotlivec, ten konkrétní originální jednotlivec. A v tomto případě bych se té matky zeptal, vidíte svýho syna, anebo vidíte lidskou bytost? Konkrétní, jedinečnou, tajuplnou, fantastickou. Vidíte takovou bytost? Věřte tomu, že víc pro toho člověka skoro ani nemůžete udělat. Jo? Mnohokrát, když mluvím třeba s lidma právě na takovýhle témata, tak se mnohokrát dotýkáme toho, že právě ti rodiče, tím, jak se identifikují s tou rodičovskou rolí, tak přestanou vidět to dítě. Ne, přestanou vidět tu bytost. Jo? Proč říká Khalil Gibran, vaše děti nejsou vaše děti? Jsou to šípy. A vy jste luk, který je má vynést na jejich vlastní dráhu. Proč někdo může vkládat svoje vlastní nenaplněné ambice do svého dítěte a bude říkat, hele, já jsem nemohl. Ale ty můžeš. Ty už teďka můžeš. Jo, takový situace zažíváme opravdu velmi často. A myslím si, že kolik je tomu synovi 23? Nebo jak jste říkala? 21. 21. Já bych k tomu ještě jako poznamenal, tak jak to vnímám já. U žen je to trochu jiný. Jo? Těm příroda už rovnou pomáhá právě, že se stanou matkami a už jsou takový vážnější, už na základce to začíná. Ale muž, nebo řekněme mužský jedinec, mezi 20 a 30 lety, myslím, prožívá
jednu z nejtěžších etap svého života. Klidně bych to přirovnal k Odyseje. K tomu, jak se ten Odysseus tak trochu jako trochu zoufale někam chce dojet, ale vždycky dojede někam jinam. Ještě ani nemůže brát život vážně, ale už není dítě. Jo. Já bych jako to, jestli ten muž nebo tenhle ten jednotlivec, jestli bude nebo nebude žít nějaký život, a za který jdeme třeba zodpovědnost, začal řešit, až když překročí třicítku. Jako, možná, že jsem v tomhle tom jako hodně, jako že to mám hodně jako doširoka rozevřený ty, jako by tu hranici, ale mně přijde, že když je 21-letý muž totálně zmatený a vůbec neví, jako která bije, jak, jo, on to může vyřešit tím, že půjde do nějaký firmy, jo, vstoupí právě do té armády a tam mu řeknou, doteďka mu to říkala ta matka a teď mu to začne říkat šéf, jo, jako, co má dělat a co si má myslet. Ale pokud je trochu svobodnější a poctivější, tak si myslím, že právě od těch 20 do těch 30 prozkoumat všechny slepý cesty, nebo alespoň co nejvíc slepých cest, a pokud možno v nich neutonout samozřejmě, to je ideální doba. Jo? Když je někomu přes 25 a blíží se mu 30 a pořád ještě je to prostě větroplach, který vůbec se nezajímá o žádný druh zodpovědnosti, tak potom bych to začal brát teprve opravdu trochu vážněji. Jo? Ale jak říkám, držel bych se toho, co jsem řekl předtím. Vztah se svým dítětem můžu navázat kdykoliv. Ale musím ho uvidět. Musím ho vůbec jako uvidět. Dobře, tak já teďka zkusím, jestli budeme dobře slyšet, bude všechno fungovat, tak bych ráda položila jednu otázku, která tady vyvstala v dotazech už během dopoledne. Přijde mi taková z duše mluvící. Dcery se prý rodí otcům a synové matkám. Už delší dobu mi vrtá hlavou, jestli to v dnešní době, kdy se tak nějak mění role muže a ženy ve společnosti, zda se to rození také nezačíná dít naopak. Aby dcera matce připomněla jemnost ženství a syn otci za zhodnoty mužství. Zájem o váš názor a pohled, Pierre. No, tahle otázka míří, řekl bych, do těch vod, které v tuto chvíli bych označil slovem chaos. A myslím si, že můžeme konstatovat, ne s žádným velkým potěšením, že chaos narůstá. Nám se vlastně daří ten chaos už implementovat i do matky přírody. To znamená, že jako intenzita toho chaosu je opravdu vehementní. A když si jako uvědomíme, že skutečně přibývá případů a skoro mám podezření, že lavinovitě, kdy vlastně není ani jasný, jestli se narodil muž nebo žena. Na fyziologický úrovni. Jo. Nemluvím teď o těch případech, který bych víc chápal jako psychologický, tedy, že se narodí v mužském těle někdo, kdo si od začátku připadá jako žena a je připraven k tomu, že bude přeoperován a vlastně změní to pohlaví. Jo. Samozřejmě, že pokud se na tohle díváte z pohledu principiálního, opravdu jako hlubokýho, tak je jako těžký to akceptovat, ale na druhou stranu, když už Pán Bůh nám dal jednou svobodnou vůli, tak holt musel předpokládat, že budeme dělat i jako různý druhy své vole. Takže, ale o tom teď nemluvím. To, jak říkám, já tohle vnímám spíš jako psychologický fenomén, ale to, že se narodí někdo v těle, u kterého doktor není schopný určit, jestli se narodil muž nebo žena, tam už bych tedy, tohle už bych považoval za skutečně jako chaos tak intenzivního druhu, že už mate i tu přírodu. Jo, že už vlastně jako ta příroda se nerozhodne vlastně. Jakoby to zrcadlo už je opravdu velmi, velmi pokřivený. Takže v tomhle případě samozřejmě je to otázkou. Tady to, na co upozorňuje ten dotaz, to se objevuje například už v tibetském buddhismu. To znamená, že to je tradiční názor nějakých duchovních lidí, kteří vycházeli, ten názor vychází z doby, kdy by se snad dalo říct, že svět mohl být ještě v relativní harmonii.
tedy skutečně dcera se rodila jaksi z hlubokého vztahu k otci a syn se rodil z hlubokého vztahu k matce. Jestli se tohle to teď mění a do jaký míry se to mění, si vůbec netroufám ani k tomu vyjádřit, kromě toho, co jsem řekl, teda jo, na úrovni toho chaosu, který se zobrazuje v těch lidských tělech jako nedefinovaných vlastně. Ale pak bych si troufnul říct, že buď mluvíme o nějakém hybridu, který už není ani muž, ani žena, a nebo mluvíme o posunu těch rolí. A v tom případě musím říct, že jako psychologie s tím má svoje zkušenosti a říká, že zatímco vztah syna k jeho matce je spíše na úrovni hlubokého nevědomí, to znamená, že je hodně bytostný, potom vlastně vztah dcery k matce je daleko častěji spojen s rolí ženy jako takový. Jo, že vlastně jakoby, že dcera se na matku ladí daleko víc skrze vědomí a skrze vědomý postoj a skrze přizpůsobení realitě jako žena a jako budoucí matka. Takže vlastně je to role. Zatímco, ale to nemyslím nějak pejorativně. Jo, myslím tím, že to má svoji vibrační úroveň. Zatímco ten syn, který přichází k té matce, přichází na daleko hlubší, bytostnější úrovni. Jo? Já se někdy snažím říct, vím, že si to může zjednodušit, kdo chce, jo? Ale v podstatě, tak jako dcera přichází k tomu otci, trochu mu přichází na pomoc v tom smyslu s jeho nejtěžším úkolem, který tady má, a to je otevřít srdce. To je vlastně pro muže velmi komplikovaný. Myslím si, že pro každou lidskou bytost je to komplikovaný trochu jinak. Ale ta dcera pomáhá svýmu otci, aby otevřel srdce. A samozřejmě, že nejhlubší frustrace, který v sobě potom nese dcera, se týkají právě toho neotevřeného srdce. Jo, toho, že tahle mise ani zdaleka nemá zaručený úspěch. Jo. Spíš si myslím, že ve většině případů má zaručený, když poloviční úspěch, tak to už můžeme mluvit skoro o zázraku. A velmi často jsou to frustrace, jo, který potom ta dcera vlastně zažívá vůči tomu svým otci. Takže v tom druhém případě zase, když se na to podíváme zrcadlově, nebo jako tím křížovým vlastně úhlem pohledu, tak ten syn se matce rodí, aby jí pomohl s tím, čemu se říká logos. Jo, zatímco ta dcera v sobě nese ten eros, to, jak jsem řekl, tu touhu dotknout se duše druhý lidský bytosti, tak ten syn nese v sobě logos. Neříkám, že všichni mají logos stejně rozvinutý, to určitě ne, ale logos je něco, není to, ať si to lidi nepletou s logikou hlavně, logos, já jsem marně hledám prostě výraz, který by nejvíc jako vyhovoval nějakému překladu do češtiny. Zdá se mi, že není špatný výraz nauka. Bohužel si to potom lidi můžou plést s tím know-how, ale to tak jako zdaleka není. Nauka je spíš určitý balík dynamického poznání o tomto světě. Jo, o tomto světě, o Bohu, o lidech, o přírodě a tak dále. To si myslím, že je logos. A to je to, co přináší ten syn té matce. Jo, já když se snažím to hodně zjednodušit, aby to bylo pochopitelné i jak si řekněme člověku, který nemusí zrovna mít proštudovaného Schopenhauera, tak říkám, že on se ten syn rodí proto, aby té matce jako svitlo trochu. Jo, aby v té její mysli se objevilo trochu ohně a trochu světla. Ale jak říkám, ani tahle mise není ani zdaleka zaručená. Jo, spíš myslím, že je to prostě potenciál, který se může a nemusí naplnit. A když se naplní aspoň z části, tak buďme za to vděční. Jo. Proto v těch pohádkách je vždycky zajímavý, že já třeba musím se přiznat, že mě zajímají ty případy, které můžu samozřejmě pozorovat. Například je tady otec a už se mu narodila třetí dcera. A on je čím dál vlastně, jako vlastně nechci používat slova vyloženě lidový, ale je čím dál jako rozhořčenější. Jo? On je čím dál rozhořčenější, protože on chce přece
On chce přece syna. Takže jako, kde je to otevření srdce, se ptám. Jo, stejně tak se ptám, když se té matce rodí už třetí syn a ona svým způsobem pořád trvá na svých předsudcích, tak se taky ptám, jako proč vlastně přitahuje další a další muže do svýho životního prostoru. Jo? A pak ale můžete vidět i ty jiný případy, kdy se fakt stane, že se třeba narodí jednou teda to, ta dcera, že jo? Hned v zápětí prostě přijde ten syn, protože to ta harmonie nebo určitý druh vyrovnanosti nebo vyváženosti prostě je celkem jako normální, jo? Celkem jako v pohodě. Nevidíte tam žádný jako extrémy. Jo? A protože já jako někdy mám příležitost se setkávat i s těmi extrémy, tak pochopitelně je to velmi zajímavý. Jo? Ale pak je ještě mimořádně zajímavý, když se narodí z těch synů a tý matce fakt svitne. Znám i takový případy a jsem za něm velmi vděčný. Jo? Takže když se vrátím zpátky k té otázce, netroufám si vyjádřit nebo jasně definovat, co tady vlastně dělá ten chaos, jo? Jaký je dopad toho chaosu. Ale nemyslím si, že nevědomí by mělo jenom kvůli našemu chaosu, který netrvá nějak zvlášť dlouho, důvod, nějaký speciální důvod, proměňovat svoje základní paradigmata. Myslím speciálně v tom vztahu matka-syn a otec-dcera. Tam, protože nevědomí, jak ho známe, je relativně dost konzervativní, a vychází ze zkušeností, které jsou spíš v řádu 10 000 a možná 100 000 let. Jo, takže si nemyslím, že by hned rychle jako měnilo směr plavby. Určitě. A mě ještě napadá, doufám, že se slyšíme teď dobře. Krásně. Zvuk je skvělý. Výborně, mám radost. Myslím, že jsme se jako transformovali postupně během tohohle toho rozhovoru v dva takový jako mimozemský návštěvníky. Musím to slušit. Jo. Já bych ještě navázala takovou podotázkou. Napadá mě, pokud se žena narodí do rodiny, kde je převaha, dejme tomu převaha ženské energie, to znamená třeba tři ségry, dominantní, dejme tomu, maminka, a pak se dcera stane sama matkou a narodí se jí syn. Má to nějakým způsobem vliv na to, jak bude třeba k synovi přistupovat, nebo jakým způsobem, jo, potom i stejně opačně, pokud je z rodiny, kde ona je sama dívka, má tři bráchy, nějak to tam funguje v té rodině, narodí se syn. Odráží se to potom na tom vztahu nebo přístupu k výchově? Já bych řekl, že nepochybně. Jo, není možný, aby se to tam nějak neodrazilo, ale připomíná mi to ještě to, co možná v tom předchozím dotazu nebylo úplně explicitně řečeno, a tady v tom si myslím, že se k tomu můžeme malinko vrátit, že totiž skutečně ta krize současných vztahů mezilidských spočívá mimo jiný i v tom, že se mnoho manželství rozpadá, a tak, jak se ta manželství rozpadají, tak opravdu ty děti zůstávají v péči matek. Prima, jako převážně, jo. Je, samozřejmě jsou i případy, kdy otec bojuje o svoje děti, ale myslím, že jsou zase relativně percentuálně vzácnější, výrazně vzácnější. Jo. Jako přirozeně děti spadají do péče svých matek a logicky je to teda prostor, kde samozřejmě převažuje ženská energie a mateřská energie. A proto je vlastně jako obtížný pozorovat, řekněme, opravdu vyzrálý muže v tomhletom prostoru. Jo. Ale myslím si, že ženy budou mít stejnou potíž budou mít i ženy. Právě z toho důvodu, že aby se mohl člověk stát vědomým v úrovni komunikace mezi dvěma pohlavími, tak ty polarity spolu opravdu musí komunikovat. Je jasný, že prostě muž se nestane skutečným mužem, pokud nevezme v potaz ženství a nejlépe svoje vlastní vnitřní ženství,
A stejně tak je to u ženy. Jo, ona musí vzít v potaz svoje vlastní vnitřní mužství a musí k němu hledat vědomý vztah. A v tom případě bych řekl, protože ta otázka, kterou vy kladete, ona se týká toho, a to je v každé situaci, do jaký míry je člověk schopen vědomého přístupu. Věřím tomu, že někdo, kdo vyroste mezi v ženském poli, ono teda, chtěl jsem říct ještě jednu věc, jo, často se na ní zapomíná, ale to, že ten muž, otec, v podstatě není příliš přítomen, není způsobeno jenom tím, že se rozvedou. Že se ta rodina rozpadne. Jo. Když se na to podíváte jako z hlediska jako typického přístupu a typického vývoje, tak většina žen, manželek a dětí bude konstatovat, že otec v podstatě byl prakticky nepřítomen. Jo, a když si budou na něco stěžovat, tak si budou stěžovat na tohle. Jo, otec tam nebyl nikdy, když jsem ho potřeboval nebo potřebovala. Prostě, jo. Čiže ten se stará o úplně jiný věci, že? Zapřeženej do celého toho systému. Ale to znamená, že pokud jsou lidi vědomější, pak věřím tomu, že budou umět i jako nabrat tu zásobárnu toho ženství a vědomějším způsobem ji aplikovat právě v tom přístupu k tomu muži a zase naopak. Jo. Protože mně se zdá, že to, co rozhoduje o duševním vývoji člověka, je právě schopnost vést dialog. Skutečně slyšet. Jo. Skutečně slyšet, co a vidět a vnímat, uprostřed čeho se vlastně ocitl a co k němu hovoří a co je mu sdělováno. A pak může krásně doplnit to, co mu třeba chybí, že jo? Právě díky tomu dialogu, jo? Protože naslouchá a kdo naslouchá, ten se dozví úplně všechno. Proto ten svět nemá zbytečný tajemství. Jsem ráda, že to zmiňujete. Mně osobně se začíná osvědčovat méně mluvit a právě více naslouchat. I když teda to je někdy opravdu výzva hned nevyhrknout nějaký svůj názor nebo hodnocení nebo moji představu, jak by to tak jako asi mělo být. Určitě. To je zajímavý pohled na věc a myslím si, že na mnoho otázek, které byly položeny v diskuzi anebo i na Facebooku a tak dále, co takhle jako dopoledne se vyrojilo, tak bylo víceméně odpovězeno. Ještě mě zajímá, jak moc může mít vliv odžívání nebo žití životů současných, pokud zmíníme opačné role v životech minulých. Nějaké takové to jakoby, jo, teďka odžívání si v opačné roli, než to bylo kdysi, nebo nějaká buněčná paměť, rodová zátěž. Já vím, že to jsou vlastně tři aspekty. Nicméně, jestli tam může být nějaká souvislost, nebo se jde do toho podívat, mít ten vhled, který mi řekne to aha, nějakým způsobem. No, taky mě to samozřejmě občas napadá při některých, jako řekněme, vyhrocenějších případech. Je to vysvětlení na úrovni metafyzický, to znamená, že jako je naprosto neprokazatelný, ale někdy se mi zdá, že třeba jedna nějaká konkrétní žena musela v posledních 10 životech být jako bojovník s kyjem, prostě zvyklý rozbíjet hlavy svým nepřátelům a v tom v podstatě pokračuje, i když potom se už teda rodí jako žena, možná, že je to určitý druh právě toho dialogu, který ta duše vede sama se sebou a možná to může být i to, čemu Jung říká enantiodromie, to znamená protipohyb, kdy jeden extrém došel do svého vrcholu a logicky potom vlastně vyvolává svůj vlastní protipohyb. Jo? A zase je samozřejmě mnoho mužů, u kterých by si člověk řekl, jako, že třeba poprvé si osahává roli muže, že do té doby vlastně mohl být vždycky jenom ženou. Vůbec tady nechci jít do sexistických názorů, který mají jako pro mě takový divný rasistický potom, kdy někdo řekne, že jako teprve, když odžije x životů jako žena, tak si zaslouží narodit se jako muž. To ať si řeší chlapi u piva. Jo? To považuji za vlastně relativně velmi nezajímavý názory, ale možná, že to může být tady to, o čem jsme se teďka, čeho jsme se dotkli, že ten vývoj v určitý moment potřebuje svůj vlastní opak, aby bylo doplněno to, co tam vlastně chybí. A myslím si, že to je docela logický.
Ale jako jsme na poli, řekněme, dohadů a domněnek, kde nemáme v podstatě... Ano, můžeme si o tom mnoho věcí myslet, ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Tady ještě jeden takový dotaz. Zdravím, mám 2letého syna a od narození v úvozovkách bojuji s tím, jak ho chránit před mainstreamovým chováním dospělých. Typu usměj se, zatancuj si hodný kluk, řekni něco a tak dál, taková ta klasika. Aby věděl, že nemusí dělat nic, co nechce. Já k němu takto přistupuji, ale říkám si, zda ten větší proud nemá větší moc. Nechci mu zasahovat právě do jeho kompetencí a být příliš ochranitelská. Chápu, že musí vidět i jiné chování, takže jak na to být s ním v té situaci a utítnout to, když už je to neúnosné, nebo jakým způsobem třeba právě k tomu přistoupit, pokud se chci nějakým způsobem asi vyhranit i vůči... Rozumím. Já se omluvím, kočka tady chce jít ven asi na záchod, tak já jenom pustím a hned se vrátím. Jasný. Tak Faninko, pojď, utíkej. Tak. Ona je to moc milá kočička, ale vlastně za chvilku jí bude rok. My tady máme takový dvířka pro kočky, který jsou na čip, který, když ona k ním přijde, tak se jako otevřou a může jít dovnitř i ven po libosti samozřejmě, což její maminka umí. A tady ta se to ještě pořád nenaučila, jo. Takže bohužel... To má svůj čas. Přesně. Čekáme, až se trochu oteplí a potom nasadíme nějaký know-how, který jsme si už vyzkoušeli u té velké kočky a podařilo se jí to naučit. Pojďme se vrátit k téhletý otázce. Já mám dojem, že vím, že tohle, o čem teď budu mluvit, může mnohým lidem připadat jako úplná samozřejmost, ale přesto vždycky vlastně pozorujem, že například, co odebírá sebevědomí našim dětem. Typický zlozvyk, který děláme téměř všichni a považujeme ho za něco úplně normálního, je, že mluvíme o svém dítěti v jeho přítomnosti ve třetí osobě. Dítě si hraje, já sedím prostě s kamarádkou nebo s kamarádem a řeknu, tak si představ, ona už umí tohle, on řekl tamto, udělal tohle, jo? Paní učitelka řekla tamto o něm nebo o ní. Je to pro nás taková samozřejmost, že nás ani nenapadne, že bychom vlastně, že tím nebereme to dítě jako partnera, ale jako objekt. Neboť kdybychom ho nebrali jako objekt, tak bychom museli říct, Ivánku, nemáš chuť nám říct, co ti dneska ve škole řekla paní učitelka? A je braný jako partner, jo? Je braný jako součást, vlastně rovnocenná součást celého toho společenství. A vzhledem k tomu, že tohle je jenom jeden ze zlozvyků, který, jak říkám, téměř nikdo by ho neoznačil jako zlozvyk, téměř všem nám to připadá jako úplně normální a proto nevidíme, že sebevědomí toho dítěte je nahlodáváno už tímto, takovou zvláštní samozřejmostí. Jo. A samozřejmě, když já chci, aby moje dítě mělo nějaký sebevědomí, tak k němu za všech okolností musím přistupovat jako k partnerovi, který je rovnocenný, plnohodnotný. Pochopitelně, že pak jsou teda lidi, kteří to přehání až v tom smyslu, že jako zapomenou na to, že jsou tady o 50 let díl než to dítě a jeho zkušenosti ho opravňují k tomu, aby věděl, že když je venku minus 20, tak je dobrá prostě, je dobrý teplejší oblečení, jo? Což to dítě má plný právo nechápat. Ale to neznamená, že to není partnerská bytost. Jo, to tím nijak neznehodnocuju jeho důstojnost. A já občas, nevím, jestli to taky je jako tak dobře patrný a pozorovatelný, ale mně se to zdá nápadný, že náš svět je prolezlej takovou divnou chorobou, která se jmenuje umělá důležitost. Víte, s kým máte tu čest? Víte, kdo já jsem? Pane nebo paní?
tohle si řekneme na jiném místě. Tohle si budeme vysvětlovat jinde a jinak. Jo. Je to, jako úplně se zapomíná právě na tu přirozenou důstojnost, se kterou se člověk rodí, a to je důstojnost lidské bytosti, která přímo participuje s duchem, s velkým duchem. A protože tato důstojnost je nám odebíraná vlastně od samého začátku našeho života, tak potom ji nahradíme tu umělou důležitostí. Jo? Zavolám na tebe svýho bráchu. Už tam někde to začíná vlastně. Jo. Takže myslím si, že pokud chci, aby moje dítě bylo sebevědomí, tak musím za prvý k němu za všech okolností přistupovat jako k partnerské bytosti, která má všechny potřebné kompetence k tomu, aby zvládala situace, před kterýma stojí. A za druhý vlastně zase v tom otevřeném dialogu jakoby můžu snad si to dovolit, jakoby nabízet určitý druh sebereflexe. Takže se mohu i ptát, jo, ale nikoliv jako znevažovat vlastně tu bytost. Myslím si, že ta její hodnota by měla být rovnou, prostě jako přirozenou součástí mýho arzenálu, se kterým přistupuju k té bytosti. Jo. A pak bych řekl, že zvládne úplně v pohodě jako jakýkoliv peklo. Jo, protože se peklu nevyhne. Jo. Jako, slyšel jsem takový názory, jak rodiče právě velmi trpí tím, že jejich děti musí jít do školy a musí se tam setkávat vlastně s věcma, které jsou pekelné, jsou velmi nepříjemné, ať už je to šikana, násilí, tupost, předsudky, jo, jako diktát vlastně. Jako se diví, že někdo tam šikanuje, když je od začátku šikanuje už ten učitel. Že jo. Ten ale toho nepovažuje, ten se toho nenapadne, že je to šikana. Ten to bere jako výkon svojí profese. Jo, takže tohle, to všechno, toho samozřejmě svoje děti asi neuchráníme a možná ani není důvodem, jak si nemáme žádný důvod je před tím chránit, protože se s tím stejně setkají. Ale můžeme je připravit vnitřně tak, že právě jejich sebevědomí nebude narušený, jo? Že jejich suverenita prostě nebude narušená. Možná znáte ten případ, já miluju, že ten Osho, že jo, který byl velký bojovník za právě tu suverenitu, který říká, že měl to veliký štěstí, že se o něj starala babička s dědečkem a oni ho nechali ho bejt, ať žije tak, ať si dělá, co chce. Ani mu do toho nemluvili. Jo? Dokonce budete se divit, zase to většině lidí bude připadat asi nenormální, ale už jenom to, že hodnotím výkon svýho dítěte a i to, že ho hodnotím pozitivně, už to není vůbec v pořádku. Na té hlubinné úrovni vlastně dělám domestikaci, to znamená odměna, trest. A i když poskytuju jenom odměnu, tak potom absence odměny už je trest. Jo? Už tohle vlastně jako je nutno si uvědomovat. To znamená, že jako když se pak někdo setká třeba s nějakým jako indiánštějším přístupem, kdy ten rodič vůbec nic nehodnotí, vůbec neříká, to se ti povedlo, Jeníčku, to je moc hezký. Vůbec, nic takového prostě, jo. Co si to namaloval? Co je na tom obrázku? Nebo proč si namaloval tady ten obrázek? Nebo myslíš, že je tam něco, čeho jsem si nevšiml? Rozumíte, jo? To je úplně jiný druh přístupu, prostě, jo? Který zase znovu zarušuje suverenitu tomu dítěti. Jo? Takže řekl bych, že veškerým tady tím přístupem, vlastně kterým teda jako nedomestikuju, nevychovávám, nebo nevychovávám, ale neochočuju to dítě, tak pak bude připravený vlastně na všechno. Že se vrátím k tomu Ošovi, ten to přesně takhle měl, říkal, že takhle ho nechali žít ty prarodiče a prostě, že snad i slýchal, jak ten dědeček někdy říká té babičce, nevím, neměli bychom přece jen aspoň trochu ho nějak vést. A babička zřejmě ještě jako hodně moudrá řekla, zdá se ti, že mu něco schází, zdá se ti, že není šťasten. No to ne, vidím, že je velmi šťasten. Tak ho nechme tak, jak je. A potom samozřejmě, když se setkal s tím peklem v té škole,
tak uměl se vůči tomu prostě velmi dobře a velmi vědomě vymezit. Jo? Vypráví se ten příběh o tom učiteli, že, který je tam mučil, ty děti. A Osho, on dělal i takovej ten to, že jim nechal, ať si dají tušku mezi prsty a potom jim mačkal ty prsty, jo? Aby je to fakt jako bolelo. A Osho se dívá z okna, protože prostě ty ptáci, který tam lítají, se mu líbí mnohem víc, než jako to, co vykládá ten učitel. Učitel si myslí, že ho přistihl při nepozornosti a tak řekne, no, znáš odpověď tady na tu otázku? Osho v pohodě mu odpověděl, to není problém pro otevřenou mysl dítěte, že jo? A pak učitel mu řekl, stejně tě potrestám, protože si nedával pozor. A Osho mu řekl, v žádném případě vám nedovolím, abyste tímhle způsobem se ke mně choval. A učitel ještě nějak pokračoval a Osho mu řekl, v této třídě není místo pro nás dva. A to byl v nějaký první, druhý třídě. Jo. V této třídě není místo pro nás dva. Jeden z nás dvou bude muset odejít. Jo. A pak to opravdu jako provedl. Jo. Šel za nějakým poradcem, tomu řekl, co se tam odehrává, poradce řekl, já jsem vám vděčný, nebo tobě. Že jo. Řekl, jo, tam byl ještě vtipný, že poradce neskryl zklamání z toho, že k němu přichází šestiletý chlapec. On podle toho jednání měl dojem, že přichází nějaký osmák, deváťák prostě. Jo. A tam přijde takovýhle chlapeček. Že jo. Osho rovnou řekl, omlouvám se, že nejsem starší. Za to se vám omlouvám. Ale chci vám říct, co dělá tady ten učitel. A poradce řekl, my to víme už dlouho. Ale zatím si nikdo netroufl to pojmenovat. Teď ho konečně můžeme vyhodit. A vyhodili ho, rozumíte? A poradil si s tím šestiletý kluk. Právě protože se k němu od začátku chovali jako k suverénní partnerský bytosti. Takže věřím tomu, že pokud v sobě najdeme tuto sílu, tento potenciál, pak naše děti zvládnou úkoly, které před nima stojí. A já se chci ještě zeptat, může právě té komunikaci a v tom posílení sebevědomí a zdravého mužství pomoct třeba i to, že jsme k dětem otevřený v tom směru, že zmíníme svoje pocity, jakože, nebo hele, teď jsem to přehnala, nebo teď je mi špatně, nebo mám z něčeho obavy, jo, že budu mluvit o té svojí třeba temný nebo stinný stránce, něco, co prostě se mi neříká úplně jednoduše, co by třeba bylo na úplně jakože dospělácký rozhovor, ale sdělím děcku prostě a třeba už od miminka. Tak tahle komunikace, tento způsob komunikace může třeba pomoct posílení té vzájemné důvěry, vzájemného vztahu a i toho, jakým způsobem to děcko samo za sebe bude potom třeba vystupovat na veřejnosti nebo ve škole nebo ve situacích, do kterých se dostane a kde půjde o zdravé sebevědomí. Rozhodně, protože zkusme vzít na zřetel, že dítě netouží po dokonalém rodiči, ale po partnerské bytosti. A partnerská bytost samozřejmě může šlápnout vedle, může se dokonce i rozčílit. Ale je dobře, když potom řekne, já se omlouvám, nezvládl jsem tu a tu situaci, to, že jsem se rozčílil, mě teď velice mrzí a kdybych mohl, tak to třeba vezmu i zpátky, jestli můžeš, tak mi to odpusť, ale pojďme pokračovat dál v našem dialogu. A já, když budu jenom trochu umět, tak se budu co nejméně rozčilovat prostě. To víš, jsem jenom člověk. A to dítě tohle může naprosto v pohodě přijmout, protože, jak říkám, netouží po dokonalém obrazu nějakého prostě mistra. Stačí mu, že má vedle sebe lidskou bytost. A ku podivu právě tady ty věci velmi posilují důvěru. Já vím, že mě jako klasický třeba příklad, jo, co s čím se můžu setkat v terapii. Někdo vypráví takovýhle příběh. Matka na něj zuří. Samozřejmě ty děti vám pak řeknou, je nejzvláštnější na tom je, že ten zuřivý výpad toho rodiče, speciálně té matky, přichází v momentě té svaté chvíle. To dítě prostě je v naprosto svatým, úžasným stavu. Já vím, že třeba v tu chvíli zkouší, jak říká Jarda, si z toho dělá legraci, že jo, má vážný vědecký experiment, protože zkoumá, jestli zubní pasta se udrží na zdi. To je vlastně veliký satori,
Velmi silný satury, jo. Když v tu chvíli přiběhne rodič, začne něco křičet a možná i jako být agresivní, tak samozřejmě to dítě vůbec jako nechápe, co se děje. A dejme tomu, tady v tom případě se ten chlapec urazí a ignoruje svoji matku prostě, jo? Protože jako, tohle nemůže být moje matka, že? Když se takhle chová. A ten příběh pokračuje dál, on jde spát, jeho matka k němu přichází, už je uklidněná a velmi klidně a velmi inteligentně mu vysvětlí, v čem on udělal chybu. A to je to úplně opačný, než co říkáte vy. Jo? Neboť to dítě v tu chvíli vlastně nemá téměř jinou odpověď, než to, že to nechápe. Možná se ještě víc zatvrdí. Přesně tak, jako buď se zatvrdí, nebo se navrší nerozumění, jo? Nebo přesně přestane důvěřovat vlastně té bytosti. V tom úplně nejhorším případě přijme teda to, že ano, já jsem špatný, protože dělám takovouhle chybu. Zkouším, jestli se pasta udrží na zdi. Jo. A proto teda, že jo, ta slavná věta, už to nikdy neudělám. Jo, slavná výchovná věta, že jo, kterou jsme my zažívali, celá generace prostě tady tím byla protchnutá. Teď slíbíš mamince, že už to nikdy neuděláš. Jo, to je přesně to, co jako... A pak je ještě vlastně možná dobrý připomenout, že jeden z dalších způsobů, kterým odebíráme kompetence svým dětem, je to, že nebereme jejich pocity jako autentický a autonomní a rovnou jim sugerujeme jiný pocity. Tedy dítě řekne například, anebo ještě v horším případě dítě přichází ze školy a řekne, nechci do školy chodit. Proč tam nechceš? Já se tam bojím. No počkej, to ty se ale nemůžeš bát. Chlap se přece nebojí. Jo? A tam jsme přeskočili úplně jako velké množství velmi podstatných kroků, protože přece musím nejdřív vypátrat, teda, čeho se tam bojí, co v něm probouzí tu hrůzu, jo? Jakoby, co, v čem, kde se bere kořen toho odporu. Jo? Já samozřejmě jasně můžu říct, je to velmi jednoduchý, že postavit se role toho rodiče a řekne, jako prostě, ne, ty se nemůžeš bát, chlap se přece nebojí a čeho by ses tam měl bát. Jo? Ale tím, to nejzásadnější, co jsem udělal, je, že jsem úplně jako vygumoval jeho pocit, který má. Z toho bych měl vycházet, protože to je... Protože přesně potom, pak se bavíte, že s dospělými lidmi, oni vám řeknou, víš, jako ve svých 40, 50 začínám zjišťovat, že se furt snažím někomu vyhovět. A vlastně často ani nevím, co si o tom myslím, o té situaci. Už automaticky jdu a vyhovím prostě, jo? Protože takhle jsem naprogramovaný. Nebo vlastně nedělujou ani vlastně svoje potřeby nebo něco, co bych ráda, nebo co je pro mě důležité, protože prostě třeba to nebude vůbec podstatný pro nikoho dalšího. Nebudu vůbec vyslyšen nebo pochopen. Ano, v nejhorším případě to není podstatný už ani pro mě. Protože jsem od dětství se setkával s tím, že moje pocity jsou v podstatě nesprávný. Vlastně bych je neměl mít. Tak tím se opět odpovědělo na několik dotazů, které tady v diskuzi vyvstaly. A já možná mám, chýlí se nám to na 8:30, já vím, že to bylo teda dneska trošku složitější. A nicméně nějak jsme to ustáli, myslím si, že nakonec to je už teďka v pohodě a záznam taky bude v pořádku. A já mám pro vás jednu možná závěrečnou otázku, možná nevím, no, zkusím, jak na to budete vy nahlížet. Jaké to je být synem? A k čemu jste vy sám za svůj život dospěl jako syn svojí maminky, možná i jako rodič svých dětí, který vidí jako jejich vztah k mamince? A jak na tohleto celé vy sám z nějaký životní zkušenosti nahlížíte? Já bych řekl, že
Vlastně nejsložitější na tom všem je, a díky bohu život netrvá jenom 10 nebo 15 let, trvá i déle, takže člověk může mnoho věcí nahlížet skutečně zpětně a může i tu minulost vlastně vnímat opravdu jako předefinovaně vlastně. Takže z mýho pohledu můj vztah třeba k mojí mámě se hodně jako změnil ve chvíli a pomohla mi k tomu překvapivě moje dcera. To je velmi zajímavý. Jo. Moje dcera kdysi byla taková zasmušilá, zamyšlená a jí říkám, co se děje, co tě trápí. A ona řekla, no, u nás ve škole tenkrát chodila třeba do 7., 8. třídy. Jo. U nás ve škole s holkama mluvíme o tom, že děti jsou moudřejší než jejich rodiče. To je zajímavá myšlenka. Jak jste na to přišli? No, protože to dítě se rodí vlastně ze zkušeností, který má vesmír. A jestliže jsem se já narodila o 25 let později než ty, tak mám ve svých buňkách o 25 let zralejší moudrost toho vesmíru. Já jsem jí říkal, no to je fantastický, jo, ta myšlenka je nádherná. Ale proč seš toho taková zasmušila? No, tak ona tenkrát řekla, no já to nějak nevidím. Jo, nevidím, že bych byla moudřejší než seš ty. Jsem říkal, tím se netráp, to se ještě určitě během života změní. Ale mě pomohlo to velmi, velmi hluboko najít vztah třeba k mojí mámě, protože jsem pořád jsem jí vnímal spíš jako přesně toho člověka, který, teď už to vím, že to byl projev lásky, ale mně to spíš přišlo jako agresivita. Jo, mně se to jevilo jako agresivita. Ono i dneska to ještě furt má, jako tyhle ty rysy. Jo. Ale zase jsem se dostal dál, už to jsem schopný brát a prožívat jako projev lásky, ale ten mezistupeň, ten byl v ten, že jsem si říkal, no já přece taky musím být o 25 let moudřejší. Mě to máme v rodině takhle, jo. Že jsme o těch 25 let. První, kdo narušil tuhle linii, je moje vnučka, která se narodila 6. ledna na Tři krále. A kdyby se bývala narodila ještě v prosinci, tak taky byla o těch 25 let. Hmm. Jo, ona hezky vlastně jako narušila tu spirálu, jakoby, že ten kruh vlastně otevřela a už je z něj zase další spirála. Ale jinak jako babička, máma, já i moje dcera jsme přesně o 25 let jako od sebe. No a tak jsem si říkal, tak jasně, taky musím mít o 25 let přece v sobě větší moudrost. A tak jsem si říkal tehdy, nevím, kolik mi mohlo být, 35, možná i míň. A říkal jsem si, no tak dobře, co mi chybí? V tom kontaktu chybí mi zodpovědnost, přijetí, porozumění, nějaký druh otevřenosti. Nemůžu to po ní asi chtít, protože je z jiný generace a jsou zažila že ho, válku a já nevím, co všechno. No a tak jí to poskytnu já. A mimořádně jsem byl překvapený, když z těch návštěv, ze kterých jsem si spíš vždycky odnášel jako kopřivku, tak najednou to bylo hezký setkání. Jo? Najednou to bylo vlastně daleko zajímavější a daleko hezčí setkání. A takže to bych k tomu řekl. Jo? A teď už vím, že dokonce, že to celý je projev lásky. Jo? Že to celý prostě je láska. A řeknu jenom takovou dvě vtipné historky na tohle téma. Občas to říkám i svým klientům, že cítím, že jim to může v lecčem pomoct. Protože to, že máte vyrovnaný vztah ke svým rodičům a speciálně, že syn má nějak vyrovnaný vztah ke svým matce, může poznat z toho, že na její, řekněme, nevědomí chování a jednání odpovídá úsměvem, klidem a nadhledem. A jako vlastně, že to opravdu jako ošetří vlastně, jo, tu situaci. A já se pamatuju, takový mezistupeň, byli jsme na dovolený s mýma dalšíma dětma. Já mám jednu dceru, který teďka bude 33 a pak mám druhý děti, kterým je třeba 15 a 13. Jo. A s těma dle menšíma dětma jsem byl na té dovolený. Byli jsme tam moje generace, naše děti samozřejmě, které okamžitě udělali indiánský kmen, začali tam běhat prostě a byli úplně, nemuseli jsme se o ně starat, že byla to skvělá pohoda. Jenom jsme vždycky jim dali najíst a
pak jsme je třeba dali spát, když už bylo moc pozdě. A hovořili jsme u ohně o tom, vlastně do jaký míry jsou rodiče nebo děti svazovaný a vůbec jako povinný řešit očekávání svých rodičů. No, protože každý s tím máme samozřejmě zkušenosti. Moje máma tam seděla, byla tam s náma jako jediná z té generace vlastně, jsem jí vzal sebou na dovolenou, aby se víc jako viděla s vnukama. Moc se toho neúčastnila, ale velmi pozorně poslouchala. A tam jsem si to právě uvědomil, že každý při těchto debatách se spíše situuje do role toho dítěte. Rovnou, jo. Takže jsme to probírali ze všech stran. Pak se ona teda zvedla, moje máma, že už půjde spát. A řekla, v podstatě jako ta nejstarší tam v tom prostoru, jo, takže prostě jako s právem takový určitý autority, řekla, žádný dítě není povinné naplňovat představy svých rodičů. To znělo skvěle. A těsně předtím, než odešla, tak se obrátila na mě a řekla, a dej spát děti. Dej už děti spát. To mi přišlo, opravdu. Jako, a tam jsem byl ještě v té fázi, že jsem se tomu napůl smál a napůl mě to samozřejmě dráždilo. Jo, že jsem ještě byl v této. A teď úplně nedávno, před asi 2-3 lety, 3-4 roky díl to nebude, jsme byli tady u nás, jako na vesnici jsme dělali takovou zabíjačku. Vždycky se sejde vesnice prostě a je to opravdu jako hezký, hezký zážitek, která myslím, že jediný, kdo, koho to úplně nebaví, je to prase, ale zase to má jenom chvíli blbý a pak už je to dobrý. No a teď jako vlastně, že jo, setkání, i nějaký druh jako veselý, nějaký pivo tam teklo. A zase moje máma tam byla, to bylo zvláštní, zase byla jako nejstarší vlastně, jo. Nikdo z té její generace tam prostě nebyl přítomný. Sedíme, povídáme si, ona už byla trošku jako taková lehce jako veselější a někdo z mých přátel jí položil otázku. Řekl jí, no a co ty jako, jak ty si vnímala jeho jako mě, když jako dítě a jako takhle, jo. A ona jak byla taková rozverná, tak řekla, no on byl vždycky skvělej. Velice přátelský, konstruktivní, laskavý, otevřený, než začal mít ty svoje názory. To tam takhle jako pustila. A já jsem s velkým potěšením cítil úplný klid, právě už jsem vlastně věděl, že to je ta láska, jo? Že to je ten způsob vlastně, protože další z problémů, na který narážíme, jsme se jich mezi řádky dotkli, matky speciálně v podstatě nikdy nekončí výchovu. Jo, on Kainar má geniální text. Výchova v tanečních nekončí, nezačíná. Jo. Prostě výchova nekončí. No a takže pochopil jsem to, že to je tady tenhle ten moment a říkám jí, mami, já se ti musím omluvit. A ona řekla, úplně jí to jako zaskočilo, jo. Řekla, jako omluvit? Jako za co se mi chceš omlouvat? Já jsem jí řekl, za to, že tím, že jsem se k tobě narodil, jsem tě postavil do role, do situace, kterou si nemohla zvládnout. To tak jako odplynulo vlastně, řekl bych v oblaku tam nějakého lehkého alkoholu, ale ona se sama k tomu vrátila asi za měsíc, už naprosto střízlivá. Bylo vidět, že to opravdu se jí nějak jako, že to k ní jako doteklo. Ano. Ale přesně, úplně jinudy, jo, řekla mi, to bylo, jak jsi se mi omluvil. Já říkám, a mami, ty víš, za co jsem se ti omluvil? No, že s tebou byly ty potíže. A tak jsem jí to teda ještě jednou řekl, jako zastřízlivě, řekl jsem jí, ne, mami, to ne. Já jsem se ti omluvil za to, že tím, že jsem se k tobě narodil, jsem tě postavil do situace, nebo vystavil jsem tě situaci, kterou si nemohla zvládnout. A v tu chvíli už jsem viděl, jak to jako, už ten dopis byl doručený vlastně, jo, nevím, co s ním pak dál, jako.
jako prováděla. Ale možná bych úplně na závěr řekl, že a věřím tomu, že se to týká všech rodičů, kteří jsou jenom trochu vědomí, že žádný rodič nemá radost z toho, když se jeho dětem nedaří. V tom jsme, myslím, všichni úplně stejní. A nikdo z nás ani potom netouží, ani se z toho neraduje, spíše nás to trápí a zamýšlíme se potom třeba sami nad sebou, když vidíme, že našim dětem se vlastně nedaří. Nemyslím tím teď jenom naplňovat naše představy. To snad už ani nechceme a bylo by to hloupý, kdybychom to po nich chtěli. Ale že se jim prostě nedaří. Jo? A v tu chvíli skutečně se zamýšlíme nad tím, jak teda pomoct jejich cestě. A vracím se zpátky k celé té debatě, že jsme se dotýkali mnoha věcí, kterýma snad můžeme svým dětem. Když už jim nepomůžeme, tak že jim třeba aspoň nebudeme překážet. Opět ten zdravý balanc vztahu jak maminka-syn, tak syn-maminka. A není to jednoduché, ale je to prostě celoživotní práce, jako na každém vztahu. A víte co, možná řekněme ještě jednu, možná tu nejpodstatnější věc. Ať už jsou naši rodiče jakýkoliv, tak nám dali tento život. Bez nich bychom tady prostě nebyli. Ano. Ano, ano, ano. Tak já myslím, že to je velice pěkný závěr. Tady je zmínka, že se nedostalo na úplně všechny dotazy. Ano, je to tak. Ale myslím si, že právě v tom povídání zaznělo mnoho odpovědí i na to, co nebylo vzneseno jako dotaz. Věřím, že každý si v tom najde to, co potřebuje a co mělo být zmíněno a co mělo být navnímáno. Velmi děkuji za tenhle večer. Byl to zážitek, bylo to zajímavý. Ještě jednou s velkou omluvou ohledně těch technických záležitostí. Samozřejmě s každým, kdo byl dnes živě, tak budeme komunikovat a všechno uděláme tak, aby byli všichni plně spokojení. Vynasnažíme se maximálně. A věřím, že všechno padá na úrodnou půdu a věci se nedějí jenom tak. Takže Pierre, vám velice děkuju za dnešní večer. Trošku jsme to protáhli, je skoro 8:45, ale když zmíníme to, jak vlastně, jak jsme se k tomuto tématu podívali, nebo jak jsme se mu podívali na zoubek, tak si myslím, že ten čas za to rozhodně stál. Takže ano, ještě jednou ano. Velmi děkuji. Já taky a řeknu jenom poslední věc k tomu, k určitému povzdechu nad tím, že nedošlo k odpovědi na všechny otázky. Nejenom, že to se ani snad nikdy nemůže jako podařit, jo. Ale doporučuji tomu, koho by tohle opravdu trápilo, ať se klidně na to povídání podívá ještě jednou a možná, že bude překvapen, že tu odpověď tam někde najde. Jo? Protože mám ten dojem, že jsme toho zmínili opravdu poměrně dost a věřím tomu, že ty nejpodstatnější věci, jo, mrzelo by mě samozřejmě, kdybychom něco hodně hlubokého a podstatného nezmínili a snad může se to stát. Ale často se mi stane, když se na určitý sdělení dívám nebo sleduju ho po druhý, klidně i po třetí, tak jsem najednou velmi překvapen, co tam je, a já jsem si předtím toho opravdu nevšiml, jo, protože moji pozornost upoutalo prostě něco jiného. Jo. Takže taky chci poděkovat za tady ten večer. Jsem rád, že jsme vyřešili nakonec mimozemšťansky naše, že nám pomohli teda přátelé z hvězd. Ano, rozhodně. A přeju všem co nejkrásnější život. Já taky všem hodně zdraví, pohody a hezký zbytek večera. Bylo mi potěšení. Mějte se hezky.